Takže čau lidi, je tady Niky a točí vlog, jo? Takže tady to video najdete i u Nikyho na kanále. Jo. Krát. Já to budu mít líz editovaný, protože to neví. Ne, já si prdám. Takže dneska dáme pánové speciální den, dneska jde za náma Martin, kámo. Takže jde s náma Martin, těším se, vole. Já se těším, ty vole. Já taky, kámo, na Martina, vole. Dneska ještě budeme dotáčet jedno video, který vlastně mi neposlal, protože mi to nejde. No. A vyjde někdy. Takže ono točí jenom jedno video dneska a pak budu dneska celý den vlog já. Jo, jasně. Jo. Ok, no, takže... Vole, čau asi. Čau, už jdem tady ode mě. Mám boty už, ty vole. A skutu, tady je helma, vole. A jdem tady nabíháme, vole. Tady si jdu pro skutu, tady uvidíte nějaký unboxing, tady... Tady jsou nějaký kola, ne? Tady mám skuta, tady tram skuta. Kdybyste chtěli nějaký vlog s tram skutou, tak mi dejte vědět do komentářů. A jdem, vole. Takže se vidíme až u někoho, tak to je. Čau Marťo, hej Marťo. Jo, tak jestli nemáš YouTube, tak nemůžu označit. Jak tě chceš asi označit na YouTube? Ne, takže já to obsluhu někam. Já odběr na Niko Skarbe TV Scoot. Jo, a jemu taky. Ne. Nedávajte mu, já se prdám. Dejte mu odběr. Ne, kámo, dejte mu odběr, protože já jsem... Já začínám, že? Já jsem nedal to odběr. Dneska bude vlog. Tak vám vibu mám. Ne. Kurva ne, to bude tohle. Kámo, viděl jsi to? Ty jsi tady na bubličí, hele, já vám to řeknu, dneska Martin fakt nemá náladu, ty vole. Fakt dneska nemá. Takže? Ale tak když nechci točit, ty vole. OK, takže jdeme točit. Dobrý den. Jdeme jezdit na streetu, kde jsem jezdil já. Martin se to může jít. Já se jdu jen kouknout tady na ten spot. NPC fight. Tak jsem tady zas. Teď jsem ve vlnu. Teď jsem ve vlnu. Já můžu zajít do toho NPC. Já dělám NPC. Jo, a tak na to. Jo. Vole! Ono z toho. Zapomněl. Já jsem dal dneska ten pohled, počkej ještě. Aha. Cool vyp, hned. Teď vybouchneš toho. Já tebe za chvilku asi vybouchnu. Tak počkej, vybouchni. Mám píčo trávu v kubu. Dneska je fakt NPC. Já jsem někoho zbíjí, kámo. Ne, vole, já jsem vybíral už. Kubo, pak přijď, ať to. Jestli se ještě jenom dám do prstu, ty vole. Vole, ale u mě zbyl kámo kousek. Já jsem to taky teďka málem dálčím a já jsem se takhle grepem narazil do prstu. Kámo, u mě se dopadl nějak takhle si dopadl. No. A blízko, no. Já jsem to už dál, vole. Kámo, ty vole, ty byl jaký jiný televip, kámo. To je něco, kdybych ten televip, kámo, prostě odhodil do prdele. Čekaj, já vám to každý lidi, jak si dělal. Ne, ježiši, prostě lidi, jako kdybych, kámo, prostě ten, takhle bych, kámo, to hodil a odhodil bych to. Jaký klad, vole. No takhle jí. No, takhle jí.
Super VIP. Já se nechce to dělat. Ne, do píči. Kámo! A ten chodník, vole! Bude vyprcanej, vole! Čuráku, vole. Pojďme, vole. Dobře, to se jenom trošku opřeš pomalý, prosím. Hej, kámo. Já. Kámo, jsem to zahodit, ty vole. Ok, kámo. Nesmí. Jo? Abych nesníkoval, ale... Já nám zkouším triky. Tam. Ten vlog byl asi spíš jakoby zkoušecí, no, to bylo. Tak jo, no, vole. Ty vole, kámo, jsem tam měl tu nohu, co mi je, vole? Bacha, telefon, do prda. Jsem ho mám sebou.